co říct. Ale co mohu říct, je můj obecný postoj k amnestii jako takové. To znamená, jestli amnestie vůbec má být používána jako nástroj, který se týká trestní oblasti, stíhání trestných činů a podobně. A k tomu můj názor je negativní. Domnívám se, že amnestie jako taková, zejména v podobě vyhlašované pouze hlavou státu, má rušivé vlivy na trestní politiku, vede k nespravedlnostem, vede k nemožnosti individualizace trestní odpovědnosti. Proto například v řadě zemí, třeba v Německu nebo ve Švýcarsku, amnestii může vyhlašovat pouze parlament, nikoli prezident nebo jiná hlava státu. A to je model, který já bych preferoval. Není to, pane Musil, ale vlastně jedno, jestli amnestii vyhlašuje prezident nebo parlament. V obou případech se jedná o mimojustiční zásah do fungování práva. Rozdíl je v tom, že tak jako každý zákon nebo každý akt přijímaný parlamentem musí k němu dojít na základě určitého širšího společenského konsenzu. To znamená, že společnost, která nebo lid, který je zdrojem veškeré moci, se musí dohodnout na tom, jaké trestné činy, jací pachatelé eventuálně mohou být amnestováni. Nemůže to být pouze jednotlivec, který nemůže natolik být jaksi seismografem o nich nálad ve společnosti a nemůže si osobovat právo mluvit za prostě celý lid, celý národ v takových závažných záležitostech, jako je trestní politika, trestní odpovědnost, stíhání či nestíhání nějakých deliktů. Pane Musile, použil byste stejnou argumentaci i na debatu o milostech, prezidentských milostech, nebo je to něco jiného? Je to trochu něco jiného. Je pravda, že někteří vědci, právníci jsou názoru, že ani milosti by neměly být svěřovány hlavě státu, ale lze to přece jenom diferencovat. Podle mě by milosti individuální nevadily. Z důvodů, které byste byl schopen stručně popsat? Ano, je to proto, že přece jenom při tom individuálním posuzování je možno přihlédnout ke konkrétním okolnostem, třeba ke stupni narušení pachatele, jemuž se to poskytuje, nebo k závažnosti třeba zdravotních důvodů, které znemožňují výkon trestu a tak dále. Čili je tam možná ona individualizace, diferenciace těch důvodů pro tu amnestii nebo pro tu milost. Takže to si myslím, že je lepší institut, citlivější, než je ona plošná amnestie, a tam by to mělo být svěřováno pouze parlamentu. Pane Musile, teď možná zpátky od teorie k praxi. Vy jste byl už soudcem zpravodajem v Ústavním soudu při probírání oné stížnosti, kterou vůči amnestii směřoval Městský soud v Praze. Ano. Ta stížnost, myslím, ten požadavek na plošné zrušení amnestie, ten jste odmítli a vy jste byl soudcem zpravodajem? Není to tak celá přesné, my jsme ho neodmítli, my jsme vůbec o meritorní věci nejednali, my jsme pouze použili procesní důvody a to jsme odmítli z toho důvodu, že o téže věci se vede již dříve zahájený návrh, který podala skupina senátorů a poslanců. Je zbytečné, aby o téže věci se rozhodovalo ve dvou řízeních, čili ta stížnost Městského soudu v Praze vlastně není rozhodnuta. Soud městský bude účastníkem onoho řízení vedeného o návrhu poslanců a všechny ty argumenty tam budou po věcné stránce zvažovány. Ale jenom to ujasníme stručně, pane Musile. Chápu to správně, že v tom následném zvažování stížnosti na amnestii už se nebude posuzovat varianta napadnutí amnestie jako takové. Celé amnestie. Jenom se budeme bavit o některých zpochybňovaných článcích. To je pravda. Tam se bude posuzovat pouze ten onen druhý článek amnestie. Ale určité věci, které tam namítá soudce Kydalka z Městského soudu, se budou rovněž řešit v tomto druhém řízení. To znamená třeba procedura přijetí oné amnestie v celku,
kontrasignace vlády a podobně. To jsou věci, které by měly být zvažovány i v tom druhém řízení. Ústavní soudce Jan Musil, se kterým jsme debatovali na téma amnestie, ať už v tom akademickém, tak naprosto konkrétním rozměru. Děkujeme, pane Musile, nashledanou. Ano, také nashledanou. Tři zloději v Přemyslovicích na Prostějovsku přepadli vůz s penězi. Byli ozbrojeni brokovnicemi a samopalem. Podle neověřených informací ukradli 30 milionů korun. Kriminalisti kontrolují auta v okolí a hlídají i hranice. Na místo loupeže přijíždějí skupinky policejních techniků, aby zajistili stopy. Ústavní soud odmítl další stížnost, kterou k němu podal poslanec David Rath. Ten je od loňského jara ve vazbě kvůli vyšetřování korupční kauzy. Rath se několikrát domáhal propuštění podle ústavního soudu, ale jako poslanec má stále dost šancí v trestné činnosti pokračovat. Rozhodnutí o výsledcích maturit můžou nakonec kontrolovat i soudy. Vyplývá to z verdiktu Nejvyššího správního soudu, který zamítl stížnost ministerstva školství. Úřady i soudy se musí v odůvodněných případech zabývat nejen formální správností celé procedury, ale i samotným testem a námitkami studentů, včetně těch neuznaných odpovědí. Trh s bydlením ve Spojených státech prochází oživením, zatím ale jen velmi pomalým. V lednu sice dále klesal počet nově započatých staveb, konkrétně o 8,5%. I to je ale paradoxně třetí nejlepší výsledek za posledních zhruba 5 let. Co je ovšem podstatné, stoupá počet vydaných stavebních povolení. Podlahy, okna nebo nové dveře. Stavbaři ve Spojených státech mají plné ruce práce. Tamní trh s realitami, na kterém odstartovala hypoteční a pak i finanční krize, se totiž po dlouhé stagnaci postupně zotavuje. Dobrá zpráva je, že vzrostl i počet stavebních povolení. Ta jsou totiž indikátorem stavební aktivity do budoucnosti. Rostoucí zaměstnanost motivuje lidi, aby si pořizovali bydlení. Poptávka na realitním trhu je vyšší. Američani sice chtějí začít stavět, čím dál víc z nich má ale pak problém dům dokončit. Peníze z úvěrů a hypoték jim nestačí. Je možné, že to tak bude pokračovat, přestože poptávka po nemovitostech půjde nahoru. Mnoho lidí totiž s nákupem čekalo až 3 roky. Tito lidé začínají pracovat a bydlí v podnájmech, proto roste trh s nájemným. Americký trh s realitami se proto teď začíná soustředit i na pronájmy nemovitostí. Na trh hodlá vstoupit další klíčová firma, stavitel luxusních bytů, společnost Toll Brothers. A míříme opět do Senátu, kde už několik hodin probíhá debata o aspektech novoroční prezidentské amnestie. Do oné debaty se zapojil před krátkou chvílí také nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman. Tady na ČT24. Děkuji mnohokrát, vážený pane předsedo. Děkuji za pozvání. Vám slibuji, že budu mluvit právě velice krátký. Vám do publika bohužel neslibuji nic pěkného. Mohu pouze říci to, že můj projev, moje přednáška ve srovnání s ostatními předřečníky bude značně plochá, místy nudná, neboť budeme jednat o statistice. A jak známo, statistika nudé má však cenné údaje. Neklesejme na mysli, ona nám to vyčíslí. Takže doufejme, že v závěru mé přednášky budeme mít vyčísleno, kolika případů přibližně se amnestijní rozhodnutí dotklo. Jak je známo, 3. ledna 2013, tedy 3 dny po vyhlášení amnestie, jsem zadal do soustavy státního zastupitelství úkol zpracovat zvláštní zprávu na dopady článku 2 amnestijního rozhodnutí prezidenta republiky. A ta zvláštní zpráva, tedy je toto aboliční rozhodnutí, a ta zvláštní zpráva byla motivována tím, abychom zjistili, kolika věcí se toto aboliční rozhodnutí týkalo, toto aboliční ustanovení. To znamená, mohu-li přejít rovnou k údajům, tak ke dni 15. února, to je datum, kdy měla být zpracována zvláštní zpráva a kdy jsme skutečně obdrželi všechny údaje ze soustavy státního zastupitelství. Všem státním zástupcům tímto děkuji za to, že pracovali ještě navíc a podávali nám zprávy. Tak k tomu 15. únoru 2013 máme následující údaje. V přípravném řízení trestním, to znamená před podáním obžaloby, na okresních státních zastupitelstvích bylo zastaveno celkem 192 věcí z důvodu amnestie, na krajských státních zastupitelstvích 9 věcí, je to v rámci celé České republiky.
To znamená, celkový počet zastavených trestních stíhání je 201 a týká se 265 obviněných. Ve 26 případech prozatím obviněný využil svého práva a požádal, aby v trestním stíhání bylo pokračováno. V řízení před soudem počet zastavených trestních stíhání je následující. Ve věci okresních soudů se jedná o 61 věcí, u krajských soudů se jedná o 50 věcí. O 15 věcí se jedná u obou vrchních soudů, to znamená v Praze a v Olomouci, přičemž dvě usnesení o zastavení trestního stíhání ještě očekáváme ve dvou kauzách, to znamená, bude to celkem 17 kauz. Celkový počet zastavených trestních stíhání, tedy soudy, prozatím, co je nám známo, je 126 věcí. Týkalo se celkem 331 obviněných a 26 obviněných opět podalo žádost o to, aby bylo v trestním stíhání pokračováno. Mohu-li tedy zhrnout, tak za celou Českou republiku v řízení před soudy a státními zastupitelstvími bylo zastaveno celkem 327 věcí. Mohu nad rámec toho poznamenat, že v těch kauzách týkajících se, kde je příslušné vrchní státní zastupitelství, ať už v Praze či v Olomouci, tak v těchto kauzách byly podány ve všech opravné prostředky, to znamená stížnost. V jedné věci bylo podáno dovolání, to je věc H-systému. Dále jsme se zabývali tím, jaký byl charakter vlastně těch zastavovaných kauz, to znamená, bude-li vás to zajímat, pak zde mám určité údaje o tom, jaký byl podíl trestné činnosti, to znamená z těchto 327 zastavených věcí. 48% věcí tvoří trestné činy proti majetku, to znamená krádež, zpronevěra, klasicky podvod, podílnictví, legalizace výnosu z trestné činnosti. 13% tvoří trestné činy hospodářské, neoprávněné podnikání, zneužití informace ve veřejném styku a postavení v obchodním styku, zkrácení daně poplatku a podobné platby. 13% tvoří také trestné činy proti pořádku ve věcech veřejných, to znamená například zneužití pravomocí úřední osoby, přijetí úplatku a podobně. Dále 11% věcí tvoří trestné činy proti svobodě a právům na ochranu osobnosti, soukromí a listovního tajemství. Všechny další části už jsou pod 10%. To znamená, dále se tam objevují trestné činy obecně nebezpečné proti rodině a dětem, proti životu a zdraví, proti důstojnosti v sexuální oblasti. Jestliže bychom chtěli nějakým způsobem zjistit, jak závažné to byly trestné činy, kterých se amnestie týkala, ten článek 2, tak můžeme vycházet z toho, zda se jednalo o věc samosoudcovskou či senátní v trestním řízení. U té samosoudcovské tedy je to věc, kde trestný čin je z hranicí horní sazby, nepřevyšuje 5 let. Pro přípravné řízení bylo zastaveno 77% samosoudcovských věcí, 23% senátních. V řízení před soudem, to znamená to, co bylo zastaveno soudy, tak ten poměr je trošku obrácený, 40% samosoudcovských věcí a 60% senátních, takže celkově nám vychází, že zhruba amnestie dopadla na 2/3 samosoudcovských věcí a na 1/3 senátních věcí. Nyní ještě k tomu charakteru jednotlivých kauz, které byly zastavovány. Pominuli těch 17 kauz vedených na vrchních státních zastupitelstvích, tak musím říci, že zhruba 98% věcí bylo zastaveno, se týkalo věcí, které byly po delší dobu již přerušeny z důvodu nepřítomnosti obviněného, přičemž nebyly zároveň dány důvody pro jeho stíhání jako uprchlého. To znamená, mnohdy ve velké většině se to týkalo ještě věcí, kde zastavoval dokonce vyšetřovatel policie před změnou trestního řádu v roce 2001. To znamená, kdy došlo k přerušení trestního stíhání ze strany nikoli státního zástupce, jak je vyžadováno dnes trestním řádem, ale ze strany vyšetřovatele policie.
Tím se dostáváme asi trošku k povaze těch kauz. Některé, a opět zmiňuji, jsou to kauzy okresní zejména a těch 9 krajských tedy, tak se jedná o věci, které zřejmě byly nižší závažnosti. Závěrem musím konstatovat jednu věc. Tato statistika není konečná, není uzavřená. Lze očekávat, že jak ze strany státního zastupitelství, tak ze strany soudů budou zastavována další trestní stíhání. Nicméně nebude se již jednat o takto velký počet, to znamená 327 věcí. Počítáme, že to bude možná v desítkách věcí. Očekáváme nějaké rozhodnutí. Nejvyšší státní zastupitelství tento vývoj bude i nadále sledovat a potom předpokládáme, že zpracujeme nějakou závěrečnou zprávu. Abych udělal nějaký poměr, řekněme, jak vypadá těch 327 věcí na pozadí, řekněme, počtu kauz, které máme ročně k dispozici, které ročně orgány činné v trestním řízení stíhají. Tak když vezmeme v úvahu, že za posledních několik let se nám drží počet trestních řízení mezi 300 tisíci a 330 tisíci, z čehož zhruba třetina jde do trestního stíhání, to znamená něco kolem 100 tisíc, tak zde si můžeme udělat poměr zhruba asi kolika, jaké procento, jaký je to podíl tedy těch zastavených věcí, těch 327 věcí. Já tímto děkuji za pozornost, myslím, že jsem vyčerpal téma a doufám, že jsem nevyčerpal celých 10 minut, které si radostím přenechám dalším řečníkům. Děkuji za pozornost. Nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman vystoupil na slyšení v Senátu, které už probíhá několik hodin a kterému se intenzivně věnuje i Česká televize, tématem prezidentská amnestie. V případě příspěvku Pavla Zemana se jednalo spíše o technicistní shrnutí některých čísel, některých technických detailů probíhající amnestie prezidenta, zejména z hlediska dopadů na českou justici. A jsou to další zprávy. Nejméně 31 lidí zemřelo podle syrské exilové opozice při výbuchu nálože nedaleko sídla syrské vládní strany Baas v Damašku. Mezi mrtvými je údajně kromě bezpečnostních sil řada civilistů a podle některých zdrojů i děti. Exploze poškodila rovněž okolní domy. 7 Francouzů unesených v úterý v Kamerunu je podle nigerijské armády stále nezvěstných. Francouzská televize předtím informovala, že jsou na svobodě a v pořádku. Nigérie to ale popřela. 3 dospělé a 4 děti unesli islámští ozbrojenci při návštěvě Národního parku u kamerunsko-nigerijských hranic. Okolnosti znásilnění a zabití 3 mladých sester vyšetřují na západě Indie. Policie našla jejich těla pohozená ve studni. Dívkám bylo 6, 9 a 11 let. Incident vyvolal další vlnu protestů. Ekvádor slavnostně otevřel nové letiště v metropoli Quitu. Zároveň přestane používat to dosavadní, které v celé Jižní Americe platilo za jedno z nejméně bezpečných. První letadlo přistálo na runway nového mezinárodního letiště Mariscal Sucre v úterý. Pohodlná přistávací plocha i zázemí letiště se rozkládá na 1500 hektarech v polích na okraji hlavního města. Výstavba stála 630 milionů dolarů. Pro piloty a cestující a v neposlední řadě i obyvatele metropole Quita velká úleva. Když pomyslím na 11 nehod jen za posledních 30 let, mnoho lidí mohlo být naživu, kdyby nové letiště stálo dřív. Jenom 6 z nich by zachránila další runway. Původní letiště se totiž tísnilo mezi obytnými bloky a vysokými štíty hor. Rychle rostoucí město ho úplně obklopilo a zamezilo jeho rozšíření. Přistávající letadla tak doslova svištěla nad hlavou místních obyvatel. S vysoce nebezpečným provozem ale pro místní končí i nevídaná podívaná, která se jim denně nad hlavami odehrávala. Vyfotila jsem si poslední fotky, že tohle letiště skončí ve mně vyvolává nostalgii. Unikátní fotografie tak Ekvádorci budou muset obětovat pro záchranu budoucích lidských životů. Od roku 1984 totiž v okolí starého kvitského letiště zemřelo při nehodách 135 lidí. Společnost Sony po 7 letech představila novou herní konzoli PlayStation, a to PlayStation 4. Nabízí například hraní her sdílených na serverech a větší propojení jednotlivých hráčů. Na trhu se má objevit v létě.
Nabízíme pohled do budoucnosti her, novou představu o zážitku z hraní, kterou vytvořili naši developeři, inspirovali ji zákazníci a navrhla ji naše společnost. Muž, který zřejmě způsobil výbuch domu ve Frenštátu, vedl se sousedy časté spory. Soud ho před 5 lety potrestal podmínkou za pomalování domu hanlivými nápisy. Podle psychologického posudku byl ale duševně zdravý. Propanbutanové lahve, které podle prvních spekulací v domě vybuchly, hasiči nenašli. Plyn se podle nich šířil z veřejného rozvodu. Téma sledujeme dál, i když teď poněkud z jiného aspektu, protože dnes také jednala Rada města Frenštát pod Radhoštěm. My teď máme na telefonu místostarostu tohoto města Pavla Mičku. Vítejte ve vysílání. Dobrý den. Pane Mičku, na tom zatímním jednání rady města probírali jste nějak v nějakém úhlu pohledu dozvuky oné tragédie? Samozřejmě radní byli informováni o vývoji událostí, o současném stavu situace a dohodli jsme se samozřejmě na dalším postupu. Podle potřeby je rada připravena se sejít a bude-li nutné projednat cokoliv akutně, tak to tak udělá. Buďte prosím konkrétní, nebo v mezích možností konkrétní. Chápu, že první hodiny nebo první desítky hodin po té tragédii se řeší úplně urgentní věci. Kde se ti lidé vyspí, kde se převlečou, jak se nají. Co jsou věci třeba střednědobějšího charakteru, které bude město v souvislosti s dozvuky této tragédie řešit? V této chvíli probíhá stále ještě sbírka, na účtu je ráno byla aktualizovaná částka přes 5,75 milionu korun. Všem, kteří přispěli a přispívají, děkujeme. Charita ta už má tolik věcných darů, že zastavila příjem pomoci, takže i za toto velice děkujeme. Naši lidé byli velice solidární, ukazuje se, že jsou ochotní v případě neštěstí druhého pomoci víc vstříc. No a co se týče toho dalšího období, přicházejí postupně lidé, tak jak jsou propouštěni do domácího léčení, nebo jak prostě chtějí přijít, tak přicházejí na radnici, jsou jim poskytovány informace, jsou dotazováni, zda souhlasí se zveřejněním údajů, například čísla účtu, na který je možné individuálně zasílat pomoc. A probíhají tedy v této chvíli takováto jednání, tyto kroky. Máme jakožto město k dispozici volných bytů, kdyby byla potřeba. Jsou to většinou byty malometrážní, ale po dohodě jsme schopni poskytnout tady toto ubytování i na delší dobu. Zatím, pokud je mi známo, nikdo zájem o takovéto ubytování neprojevil, nicméně jsme připraveni. Takže podnikáme takové praktické kroky. Navíc realitní kancelář, která spravuje a spravovala objekty 39, 40, 41, tak také jedna, tam jde o to, aby třeba ti lidé zbytečně neplatili zbytečné zálohy. Oni tedy vyřizují ty záležitosti s dodavateli energií a s pojišťovnou pojistné plnění by mělo z velké části pokryt náklady, které vznikly právě tady s touto tragédií. Takže dělají se i tyto praktické kroky, aby lidé, až se budou vracet, nebyli zatíženi zbytečnými platbami nebo, nedej bože, nějakými dluhy a dalšími závazky. Snažíme se jim v tomto pomoci a pomáhají i ostatní. Chápu to správně, že díky například mimo jiné oné pojistce a také asi vstřícnosti realitní kanceláře nebo správce objektu, tady nebude varianta, že by ti lidé si museli z vlastního pořizovat trvalé bydlení. Samozřejmě to krátkodobé obdrží, vy jste zmiňoval malometrážní městské byty, ale ani to dlouhodobé, skutečně už nový domov, si nebudou muset platit ze svého. Bude tam pojistka, popřípadě část oné městské sbírky? Věci v jednání, nevím, jaké nakonec bude pojistné plnění, kolik z toho připadne a na koho, jaké množství peněz nakonec ti lidé získají v rámci jak pojistného plnění, tak například finanční pomoci. Nejsem schopen říct, jak se budou věci vyvíjet dále. Zatím děláme to, co je nutné, co je třeba, a budeme v tomto duchu postupovat dále. Nemohu vám v této chvíli říci ani konkrétní sumu a nevíme ani, jak se chtějí ti obyvatelé bývalého dneska už domu 39 zařídit s bydlením dál. To všechno je záležitost následujících týdnů, měsíců. Ještě prosím jedna věc. My tady informujeme také o posunu v odhalování minulosti toho podivína, který žil v onom domě a který patrně mohl způsobit výbuch. Frenštát, chápu, že není
vesnice. To znamená, asi ne každý zná každého. Na druhou stranu to není velkoměsto. Vy třeba osobně jste toho člověka znal? Vybavujete si z poslední doby působení na radnici něco spojeného s tímto podezřelým? Já jsem na radnici vlastně od listopadu 2010, takže poměrně krátce. Bydlím ale tady také na ulici 6. května, takže samozřejmě lidi kolem sebe znám, ale osobně jsem se s tím panem Blažkem nedostal ani do konfliktu, ani do nějaké takové situace. Z mého osobního pohledu tedy byl to člověk v tom širším okruhu, které znám, ale s městem samozřejmě byly vedeny určité spory v poslední době i byla podána nějaká žaloba na ochranu osobnosti s požadavkem finanční kompenzace ze strany toho pána vůči městu Frenštátu Radoštěm, která byla ovšem soudem zamítnuta jako nedůvodná. Místo starosta Frenštátu? To je ta moje osobní zkušenost, jinak samozřejmě spory se táhnou léta, ale zase nejsem tak dokonale informován o všem a nejsem ani v té věci oprávněn sdělovat například, kdo s kým osobní a jiné údaje. Bohužel tyto informace vám nemohu poskytnout. To byl Pavel Mička. My i tak děkujeme za informace, které jste nám poskytl. Místo starosta Frenštátu, nashledanou. Nashledanou. Za chvíli předpověď počasí na ČT24, potom další zprávy, ve kterých budeme sledovat některá hlavní témata, včetně podrobnější zprávy od našeho zvláštního zpravodaje z Bulharska. Kauza Bulharsko, kauza ČES, kauza nestabilita v této balkánské zemi.